A rozkopnout úplně, počkej. Na něj. Spadnu dolů sám. Ale já to mám. Aha, dobrý. Tak jo, tak jinak. Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého, takže moje jméno je Epson, vy jste na kanálu Bitze, já taky Šadrná, a tohle je takový, nemůžeme říct, že pokračování, ale je to spíš něco, co jsme natočili, protože nám zrušili minulý server Hoen. Nebo my jsme ho zrušili, protože jsme tam sekli v té jeskyni, jak se mohli vidět v minulý dílu. Je úplně vyřešený. Hello. Tak a my jsme jen skočit placák. Tak jo. Tak a teď kde to jsme? Aha, dobrý, tak mu to ještě naraz. Okay. Tak to představíš. Jo, tak tohle je takový survival server. Je to něco jiného, nebo je to adventure, jak jste od nás zvyklí. Když točíme série spolu se Šadrnem, uděláme si tady domeček, budeme tady žít jako rodina, už jsme se rozhodli. Get bude velká máma, která pracuje v domácnosti, Šadrn bude syn a já budu otec, který bude chodit na lov. A my se tady vypravíme někam do rytí. A to já mám hlad. Prosím vás, jste doprava. No dobře, tak jsme se ztratili během 2 minut. Dobrá práce. Já tady sedím, hele, u pravidla. Pravidlo číslo 1. Respektuj ostatní hráče. Vypadni. I tady toho odpadl. No griefing, no scamming, no asking for free stuff. Jo, hele, žádný scamování, jo? Do not advertise. Hey, look at my new YouTube channel full of Minecraft. Ukáž? No hacks of any kind. YouTube Shadran, povídej. Eclis, Journey Map, Game Shark. Poker radar. Enjoy your stay. Feel free to ask stuff. Ale tady to si prej má každý nainstalovat, bez toho nemůže hrát. Co? Epsi, to si zapomněl, tady to si musíš nainstalovat všechno, jo? Jste jasný, to už máme, ale kámo. Jsem o krok vepředu. Jeci, Yoshi. Věřte jim všechno. Tak, buď si. Jdeme, abych to viděl, takže půjdeme na sever. Půjdeme na sever. Mám tě vzít za slovo. Jo, na sever, na sever je tudy, jo, takže ok. Já vím, tak jdeme. Je mi to úplně jasný. Vy jste na spolu, nebo kde jste? Kde se sejdem? Jsem šel na sever, čověče. Jo, dobrý, já jsem u Epsilona, takže aspoň něco. Tak já bych to hele vzal tak nějak, jako z jedné strany hodinový ručičky a dokola tu bych. A už mám mrtvýho. Vyplapa. GG. Kde je tady Poké Hill? Tady je Poké Centrum, oh je. Yeah. Kde je Poké Centrum? No vidíš, to tamhle, nice. Tady. Počkat, proč to připomíná Alolu? Tak má nějak navazovat na to? What the fuck? Třeba se o to snažili. A existuje tady TP, jo tamhle jste, fajn. Běžím, či já jsem se nestratil. Fáně, to je dobrý nápad. Pokémart and 1v1 area z this way, okej, okay, 1v1 chicken. Kete, potvrď teleport. To je lomeno TP a... Hej, okay. Dobrý hacky. Aspoň se můžeme portit. Počkej, tady jsem byl, ne? Vždycku. Ne. To je tohle zase další. Okej, okay. Co je tady? Budova. Tady není vůbec nic. Jump! Okej, okay. Pojď fight. Kde seš? Fight me! Kudla, fight. Se můžu trefit. I'm trying! Vypadá to, že čím čár je rychlejší. To vypadá jako napínavý zápas. Na první kritický zásah. Další scratch přichází do hry. Další pound přichází do hry. Žádná kritická rána. Co budu dělat? A Chipchar to posílá domů, první výhra, GG. Můžeme ukončit sérii, myslím, že jsem spokojený teďko. Šadra ne? What the fuck? Jo, co? Shadow. Accept. Směl nějaký port? Jo, já už to vidím. Accept. Jo, počkej, ty jsi mě portnul k sobě. Promiň. Okej. To byl prank. Ne, já jsem se chtěl zaprtit za tebou a nějak to nevyšlo. Tak pojď, jedna na chicken. Počkej, já si to musím nejdřív pohýlovat. Tady mají docela levný pokeboly. Dajbol. Pokecentrum. To je dost levný. Wow. Okej. Okay. Co takhle warp v pokecentrum? Wow. Já nevím, kde jsem. Působí to na mě zmateně. Takhle warp PC.
Jo, to je ono. A, čo, vyhýlu vody. Čadra. Ne? Dáváš mě další port? Jo, ten tak krásně obrácený. OK. Hej, pojď fight. Jdeme jedna jedna, chicken. Nech, čo legendární bitva započne. Let the battle begin. Ne, ty jsi rychlejší, proč? Uje. Teko za 6. Na 3 rány mě potaháš. Radši ti dám scratch. Oh. Okay. Vypadá to, že ani v téhle hře žádný kritický zásah nebude. No, dva životy. Ne, ty seš rychlejší. A Chipchart to opět dokázal. Je to doma, GG, se mistr světa. Tut. Tutu, tutu. Epická bitva. Proč jsou všichni rychlejší jak Tertwig? Či ty mě porazíš teďka? Neporazím. Už je to největší porazíš, sádlo. Porazíš, teďka zabiješ teklem. Tam mě zbyl jednu hápku. Jsem ti říkal, že tě nesundám. Easy. A já jsem dal klid ještě, ty varo, easy. Kde jsi salát, to je strašný. Makeři tady všichni, to je hrozný. Počkej, ty se chodíš léčit do toho. Víš to, že když klikneš na ty geny, tak tě automaticky léčí. Víš, já na ně kašlu. Oh, anarchie v Pokémonech. Ještě jsem tady našel shop, kde je spousta levných věcí, bys mohl taky ukázat. Tam Pokéheal. Pokéheal funguje. Hej, Joši, tady je jaký Kekelon? Kekelon to nes. Myslím, že ta věc, co mám teď na Chinchara, se bude hodně hodit při XP. Pro ty, kdo by neviděl, tak to přijává 50% expo. Lucky egg. Jop. Nice. Vyhráváš bruničťáka. Nice. Pojď jedna vedna znova, kámo, to teda ne. Za týden. To nejde tady nějak, že musíš vydržet ten Minecraft den, než budeš fetit to druhého. Jo. Jo, no, tam je cooldown, to je jasný. Tam je cooldown, no. Sorry, Gete, ale to jsi stará, tak to všichni víme, ale tak nedělej to ještě horší. Co jim, vole? Elytra. Za 150 tisíc. Teď se, že zdržne. To je hajzel. Rip in Sir 2015, 16, 17, všechny roky. Zmátil i v minulosti. Nevím, který je teďka rok ani, takže... Ne. She wasn't ready. She wasn't ready. Co je tohle? Starý mým. Já znám jenom ne, že panáš do hlubin. Ne. Já znám ne, jenom když někoho kopneš do hlubin. Čau, kámo. Co je tady v shopu? Shopík. Svatyně. Šrajny. Na legendy. Bitboli. Počkej, legendy za nula. Vážně? Ne, to můžeš prodat, ne? To můžu prodat. To prodej, ale to je dobrá cena. To je vůr. A to se vyplatí. Stojí no, za to. Jste. Tak já myslím, že tohle by mohlo být zajímavý. Jedna versus jedna tournament rules plus arena. A potom... Senior Pokémon, tady můžeš prodávat Pokémony, třeba svýho Turtwiga za 200. Jo. Aukce. Prodej svýho jediného nemůžem... Pokémona. Nemůžem prodat Epsilona. What? Čověče, abychom je museli ještě dávat peníze. Championky, Elytra. Počkej, 1,5 milionu, není to nějak moc? Auraky, Legendky. Zabanovaný Pokémon. Tak už něco si nachytám. A jinak jsou tady taky kity. Když napíšete kit list, tak vám to všechno vyhodí. A tam je možný si nabrat nějaký věci zdarma, bych to tak viděl. Jako třeba nějaký zlatý lopaty. O, dostal jsem obrázek. Nebo knihu. Obrázky z české historie. A spruce leaves? What the fuck? Železná lopata. Tak, já už mám 3 Pokémony. Tak, teďka kdo jde fightit? No vážně, jak jsi to udělal?
Champion key. Okay. To musíš umět. Co je tohle? Mně se tohle začíná sekat. Ej, Joši, viděli jste někdy Pokémona, který vypadá jak metronom, nebo prostě kubka sena, a je to hrozně malý. Kubka sena? Počkej. Patr na zádech stříko se šverce. Počkej, můžeme se pozastavit u toho, že ti přijde kubka sena a metronom jako dvě stejné věci? Já ti řeknu jméno, až na to zautočím. Chceš slyšet jméno? Jasně. Snorunt. Jo, to bych nejšitus. Snorunt je kubka sena? Vyvrtně ho. Getový fantazí může být českou kubka sena. OK. Ten Kiklon vypadal co dobře. Tak pojďme psi, jedna ve jedna. Run, bitch! Run! Třeba šedra nebude tak zbabilej. Run, bitch! Run! Jsem našel právě oblast, kde jsou NPC Jimmy. Nebo minimálně... NPC opravdu Jimmy, jo. Jako NPC Jims. Já jsem našel Tropiuse. Legendary boss. Ice Electric. Dragon Fire. A Steel Water. Oh my dog. Hustý, co? Tak kde je ten port? Nějaký Yoda vypnul. Chce. Vypnul tyhle ten? Numlok. Kdo to byl? Nějaký Yoda. Já tohle nemůžu akceptnout. Jaký to je level? Legendary plus 40, co máš ty? Běž na něj, hele, toho dáš. Věřím ti. No, to je v pohodě. Nechcete mě tam taky někdo jako... Musíš to napsat znova. Já můžu přijmout jenom ten jeden. Víš co, když máme teďka ty levely 5. Jo no. A já jdu na to, easy. Kde to je? Zabij ho. Šlo by to s Dragon Ragem. Jiru King 25, easy. Tak jenom asi plus 20. Dál toho. Jo, easy. Jo, aha, já tady utočím na sestřičku Joy a ono tak nefunguje. Ale mám ho, ok, easy. Já bych sem třeba jako přijel ještě věc jako, že jsou tady návody jak breedit, nebo základní info o pixelbolech, že Erko máš pro vyhození Pokémona. Kam jste šli? Já teď koukám na to, jak si vytvořit to a bezpečnou oblast. Tak to šablo, to označíš spodní bot a vrchní bot. Já myslím, že v tajtní verzi je to tak, že můžeš označovat jakýkoliv dva body a vezme ti to oblast až k tomu bedrocku, k limitu, no. A potom, tam máš ještě další příkazy, které můžeš použít, jako třeba Abandon Climb, kde se tady toho zbavíš. Nebo třeba nějaký Trust Name a Untrust Name. Nebo Subdivide Climb, proto aby si to rozdělil a přidal si tam nějaký pod climb. Kam si nahází všechny česky. Kluci, já se topím. Myslím, že to je dobrá zpráva, ne? Starost míň. Tady je taky možnost volit, to je tamhle ten řádek napravo. A za to jsou nějaký odměny. Vždycky, když to projede ten počet a voleb. Ale tak ono, když sám votneš, tak dostaneš něco. Random. Jo, jako já. Legendary Pokémon by psal dostal slažbou. Něco jako jo. Jo. Víš to. A potom jsou tady i samostatný TM shopping, kde si můžeš nakoupit prakticky cokoliv z TMek. A to se vyplatí. Jo, tady je to rozdělené podle těch, podle podstat. Mm-hmm. To je dobrý. To kde jste? Za mnou. Dáš si TP? Jo. TP a jo. Už to tam portím. Sunstorm, Darude Sunstorm. Get Fire přijmeš ne, nebo? Tak nějak tady je taky fosil růmka, kde je možný si vyčistit fosilky a udělat z toho Pokémona. A předpokládám, že tady prodávají i věci jako, že si to člověk potom může dělat i doma. A ty fosilie taky. Ty fosilie. Second MS. Aha. Pravidla pro výzvu gymu. Sheet the gym levels cap. Ježišmarja. Nemůže mít... To jsou zase ty stupidní pravidla. No hell, no nicknames. No nicknames, tam bych je proplesk. Já tak nesnáším. Kvůli tomu jsme tenkrát opustili jeden server, kvůli těm stupidním pravidlům na gymu. You can use
6 Pokémons, the gym leader will use 6 Pokémon. Ujde. Jo. Dobrý. Mně se docela líbí, no že jsou tam level cupy. No move that... No moves that only lower accuracy. Jako fakt. Je, a můžu vůbec povolávat nějaký útoky? Nebo jako tam bude jenom se koukat, tak mě maže? Zkus Dragon Rage. Já myslím, že Dragon Rage na level 20 to jistí. No healing times or revives to... Items, sorry. Gym leaders can cut you off after 3 losses. Taky super! Nemůžeš mít dva stejný pokémony. The gyms must be challenged in order. Aha, dobrý. You can have two pokémony ze stejný evoluční liny. Mám the same Pokédex number, co, cože? Ty to už tady je, ne? Ne, není. Using Pokes from a split evolution line is fine. No, to jsem ještě rád teda. Oh, můj bože. Platíš peníze proto, abys mohl vyzvat gym leadera. Wow, super. Počkejte, já to musím rozdechat. Tak super rozsekaný. Pokémon must be fully healed before... No tak ne. Já myslím, že jsou to dobrý pravidla. Souhlasím, souhlasím. Možná, že bych tam ještě přijal tak 10 nebo něco takovýho. Tak jo, jdem dál. First gym has a 100 fee, second gym has a fee... Tak jako budu za 1000 gym platit 100 tisíc... No. Je jich jenom 8. To nejsou všechny? Dobrý. You will automatically receive the feedback after battle. Jako všechny nebo jenom tu, kterou jsem zaplatil? Nějak jako všechny. Což je všechno, co tam někdo prohrál, najednou dostaneš ty. Že ne, jako když tam prohraju pětkrát a dostanu zpátky těch 500. Tak ne, vlastně dostaneš po každém jednu stovku, ne? Aha, gym caps, rock gym, level cap 20, fighting gym 30, electric gym 40, fire gym 50, normal gym 60, flying gym 70 a psychic gym 80, a gym 90. Uje. Nechci být jako nusnej, ale být debata gym for a championky, ale já už ten championky mám. Já taky. Kde jste ho vzali? Z jednoho kitu. A neřekne z kterýho. Hledej šmudlo. Takže tenhle ten server je automaticky naprd, protože mám zase ty stupiní pravidla na gymy, které mě strašně triggerujou. Co to je? Banet moves? To si dělá... Myslím, že jsme právě ztratili psy. Oni mi zničou jedna hit, one hit KO moves. No tak to končím. Končím, můj tým se skládá jenom z one hit KO moves. A co dál? Atrax Swagger nepoužívám, Double Team používám, Minimaze nepoužívám, se tak nepoužívám. Banit ability, smoothie. Takže já když budu mít nějakou abilitu na Pokémonovi, kterou nemůžu ovlivnit, tak ho nemůžu použít, jo? Já myslím, že v této verzi už jsou i ability kapsly, které ti můžou změnit abilitu na Pokémonovi. All Pokés, all Uber Pokés. Health items are allowed. Beat Master Gym, get Legend Key. Pokémon cannot have a previous status effect. Defeat for the first battle will be... The fee for the first battle will be 500 and it will increase by 500 each con... Cože, za první bitvu budu platit 500? Mm-hmm. Tady bylo stovka! To jsou tier 2 gymy! Doufám, že se vám tohle server líbil, pokud jo, tak se můžete přijít, nás to tady evidentně triggeruje, mě to triggeruje jak svině a uvidíme se u dalšího videa! Nazdar!